Dobrý den, vítám všechny milovníky filmu úplně u prvního videa na YouTube kanále Filmový turista. Filmový turista se bude věnovat filmovým místům. Já sám miluju filmy a o to víc mě zajímá, jak to v reálu vypadá na těch místech. A tentokrát si myslím, že můžete vidět nebo poznat, kde se nacházím. Je to úplně kultovní místo, jsou to Hoštice u Volyně. Nacházím se na železniční zastávce, kde to všechno vlastně začalo, kde ty filmy začínaly. Přijel jsem samozřejmě Šimon vlakem a vyskakoval tady. To všechno určitě víte. A co je to filmový turista? Filmový turista bude kanál, a kde video bude vycházet každou neděli v 19.00, takže teď je ten nejlepší čas, abyste dali odběr tomuto kanálu a zapli si zvoneček jako upozornění a vždy v tento čas vyjde nové video. Já budu cestovat po různých filmových místech, podíváme se na to, jak to vypadá v reálu, porovnáme to samozřejmě s filmem nebo i seriálem. Těch filmových míst je spousty a nebudeme točit, nebudeme se pohybovat pouze v České republice, ale chci s váma navštívit i nějaké zahraniční místa, i nějaké zahraniční státy, takže a v nejbližší době mám v plánu filmová místa třeba z filmu Pelíšky, Tři oříšky pro Popelku, Princezna Zemlejna, protože já sám pocházím z jižních Čech a teď, když jsem tady v Hošticích, tak vezmu rovnou i nějaká místa, která se natáčely, nebo která se použila právě tady v okolí pro Princeznu Zemlejna, ale podíváme se i na další filmy, je toho veliké, veliké množství. Chtěl bych se ale podívat i do zahraničí, takže mrkneme třeba na Bridget Jonesovou, podíváme se na Harryho Pottera a bude toho hodně. A jak jsem říkal, nejvyšší čas dát odběr a mrkněte i na Instagram, kde budu přidávat nějaký bonusový obsah, taky Facebook a nebo TikTok. Samozřejmě tohle je úplně první video, já už mám nějaké zkušenosti s natáčením, ale neříkám, že to bude profi, takže doufám, že se budu postupně zlepšovat, tak odpusťte nějaké začátečnické chyby. A jdeme rovnou na to, já vás tedy zdravím z Hoštic a z té železniční zastávky. A podívejte se na to, jak to tady vypadá, víceméně je to podobný, já vám samozřejmě ty záběry ukážu ještě líp, kde nebudu já, ale bude i to místo a dáme tam nějaké prostřihy. Pojďme se věnovat tedy tomuto prvnímu místu, kterým je právě zastávka a kde ta samotná trilogie začíná. Tento rok je to 40 let od prvního filmu Slunce, seno, jahody. Za tu dobu je tedy logické, že se některé věci změní. A největší změnou můžeme vidět tady ten přístřešek, máme tady betonový přístřešek, potom tady přibyla tahle boudička, kde bude nějaké zabezpečovací zařízení k tomu železničnímu přejezdu. Ale co zůstalo stejný, tak to vypadá, že máme pořád vlastně stejné nástupiště z těch betonových panelů, to vypadá takřka identicky, samozřejmě souběžně tady vede silnice, a to se za tu dobu taky nezměnilo a v tomto místě jsme viděli samozřejmě Šimona a byla tady i debata o starém mlýně, který chtěl kupovat i Kaja Gott. Podívej, ten je co? A nechci za něj moc. Ten mlýn se nachází a tamhle v těch místech za těmi stromy, přestože je půlka října, podívejte se, pořád je všechno zelený. A ten mlýn je tam, ale co bych chtěl říct, pokud byste se na filmové místo chtěli podívat, tak se nenatáčelo tam, co jsem ukazoval, ale musíte se podívat trošku vedle napravo, tam a v té zatáčce se nachází nějaký starý hamr. Já se tam pojedu podívat, ukážu vám to filmové místo taky, ale nebude v tomto videu, bude pravděpodobně v druhé části, které se bude věnovat Slunce, senu. Potom tady vede silnice, cesta a tudy byste se právě dostali do Hoštic, je to asi kilometr a půl, takže Šimon si musel samozřejmě trošku šlápnout. V rámci těch filmových míst nejde jenom a pouze o tuhletu zastávku, ale máme tady i tuhle tu silnici, kde byl, pamatujete si, přijeli tou škodovkou a vlastně sledovali, myslím, že vlastně takhle koukali na ten vlak, na tu zastávku, ono v tom filmu samozřejmě je to sestříhaný, ale právě z té silnice sledovali Šimona, jak se domlouvá s Helenou z průvočí a já vám tam ten záběr samozřejmě dám. To by bylo úplně první místo, kterým začneme.
filmová místa, začneme tento kanál a rozdělíme si filmová místa ze Slunce se na dvě videa. V první části, v prvním videu se budeme věnovat filmovým místům z Hoštic a nejbližšího okolí a druhá část budou samozřejmě filmová místa ze Slunce Seno taky, ale spoustu těch míst nejsou přímo v Hošticích, jsou kousek dál, je třeba si tam dojet. Myslím si, že o těch místech nevíte, nebo jste tam třeba nebyli, pokud ano, tak mi napište do komentáře, já se vám je snažím ukázat, tak jdeme rovnou na to. Tohle je hlavní náves, podívejte se, jak je to maličký. To projdete během minuty. Tady v této oblasti to jsou domy, kde bydleli. Kde bydlela Škopková, tady bydlela Konopníková za tím stromem. Hned tady je vchod na hřbitov. Když se otočím, a to jsem pořád na místě, tak je tady zámeček. A tady je dům s jelenem. Tohle jsou pravděpodobně dva nejznámější domy. To znamená dům Škopkovy rodiny, nebo Škopkový, a vedle Konopníkový. Je vidět, že provedli majitele řadu stavebních úprav, protože chápu to, ten zájem těch turistů musel být šílený. Ale když se na to podíváme v detailu, tak vidíte, že ty vrata jsou snad ještě původní. To je takový snad jediný pozůstatek po tom, co tady na první pohled vidím z té doby. Snadno se potom přesunete kousíček sem na ten hřbitov a tohle je ta hlavní náves, kde se to všechno dělo. Ono v tom filmu to vypadá, že je to docela veliký a samozřejmě ta kamera to často zkresluje. Já stojím na návsi a takhle tady za mnou je dům s jelenem. A ještě vám ukážu, že když se člověk takhle otáčí kolem dokola, tak je to všechno na jednom místě. A k tomu domu s tím jelenem četl jsem zajímavost, že ten jelen měl být sundán a měl být potom ten dům opraven do původního stavu a ten jelen tam byl jenom kvůli filmařům, ale místní si snad prý přáli a zajistili to, aby tam ten jelen zůstal. Já si myslím, že je to jedno z ikonických míst a bylo by to škoda, kdyby tam ten jelen nebyl. Jelen je pořád takřka identický. A jak se říkalo ve filmu, takových let to nešlo. A teď to najednou jde, co? Ten dojem z té návsi jinak není úplně nic moc, protože podívejte se, všude tady parkují auta. Parkování tady úplně vyřešený není. Ale je tady relativně klid, viděl jsem už pár turistů, ale mohlo by to být trošku lepší. V podstatě jenom minutu chůze od návsi, která je za mnou, můžete vidět, tak dojdete k hostinci, ten se v dnešní době jmenuje Hostinec u Miluny a je to samozřejmě to známé místo, kde pracovala Miluna. Hostinec je tady za mnou, já vám ho ukážu samozřejmě v lepších záběrech, podíváte se potom na srovnání, jak to vypadalo ve filmu. Je to všechno zase kousíček a ukážu vám detaily. Tady třeba byla lavička, kde Venca seděl. Tady za mnou. Lavička už tady bohužel není. To místo je trošičku jiný, ale třeba když se podíváte takhle tady z toho úhlu, tak je tady pořád ten plechový plot a je to dost podobný i těm záběrům, kdy tady jezdil Venca na motorce. Tady někde si myslím, že byla ta lavička, kde Venca seděl. Nebo to možná mohlo být trošičku blíž té hospody, ale bylo to každopádně tady. Podíváme se trošku s odstupem z dálky. Určitě poznáváte ta místa. Ta okna jsou takřka pořád podobná. Když byla ta scéna, kde Milona měla to okno. A tady je vstup do té hospody, když utíkali lidi. Klesu, když hořel. Když jsme viděli společně místo, kde Miluna pracovala, tak je ještě nutný se podívat na místo, kde taky bydlela. To je hned na návsi. A nebo kousíček od návsi.
to si myslím asi tak 30 vteřin chůze. Ukážu vám to, tohle místo taky spousta lidí přehlíží. Já jsem si myslel, že Miluna bydlela dál od toho centra dění, ale vidíte, že stojím na návsi a tady za mnou je v podstatě hned ten dům. Já vám to ukážu. Chci chodit úplně tam, protože asi to bude soukromý majetek nebo soukromý pozemek, ale podívejme se na to. A tak to v současné době vypadá dům Miluny, kde Miluna bydlela. Dívejte se, tady má příchod. Tudy se k ní přichází, určitě zpamatujete tu scénu, jak tady táhla vencu, ale tenkrát tady byl asi někde nějaký schůdek. Zároveň tady šmírovala Kelišová tady z té zítky. Dneska to vypadá trošku jinak, ale pořád tu filmovou scénu snadno poznáte. Je to hned kousek od návsi, takže je to všechno, co by kamenem, jak se říká, co by kamenem dohodil. Oto! Brn, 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 brn! Paní přeslo, stlačit! Další místo, které stojí za návštěvu, tak je místní hřbitov s kostelíkem, kde se natáčel film taky, ale tam jsem z úcty k zesnulým nenatáčel nějaký komentář. Natočil jsem ale záběry, ty uvidíte. A jaké jsou největší zajímavosti toho hřbitova? Najdete tam samozřejmě řadu zesnulých, kteří mají jména známá z filmu. Není žádným tajemstvím, že pan Troška se inspiroval jmény, která znal, to znamená různý příbuzní nebo lidé z vesnice. Akorát třeba ta jména pozměnil u těch postav v tom filmu. Potom je tam, co bych vás ještě vlastně nalákal, je tam ten kostelík a můžete vidět záběr, ten jsem vám natočil, jak vypadá uvnitř, ale byl zamčený, takže jsem se tam nějak nedobýval. Je tam i hrob, kde je Růžena Trošková, to znamená matka režiséra Zdeňka Trošky, a má tam hrob právě i Michal Tučný. Ten hřbitov a kostelík jsou docela malinký, není to nic velkého, ale myslím si, že ty záběry z filmu tam taky poznáte. Natočil jsem vám je a udělal mi nějaký prostřih a to místo bych řekl, že je možná takové nejvíc zachovalé z těch všech filmových míst tady v rámci Hoštice. Řekl bych, že je i vlastně identické, tak jako znáte z filmu. Další záběr je tady z návsi a silnice, kde běželi vlastně místní obyvatelé, když přijeli Italové a tady stáli Italové. Já vám to hned ukážu. Tady do těch míst přijeli Italové, tady dostali vlastně preclíky a z levé strany přiběhli místní přímo rovnou z nudistické pláže a tady se všichni potkali. Další filmové místo můžete vidět za mnou a to je to místo, kde se dělá taková ta babča na té lavičce a hlídkovala. A když by se to mělo vzít v reálu, tak tady z toho místa by nic neviděla, protože za mnou je náves, tam vede ta silnice a je to ve filmu akorát přípně sestříhaný. Tam by žádný přehled z toho místa neměla. To místo se trošku změnilo, ale pořád ho najdete. Teďko jsou to Hoštice s číslem popisným 22.
Další důležité místo z filmu bylo ústředí JZD, nebo jak bych to nazval, místní zámeček. Ten vypadá samozřejmě trošku jinak, ale taky je tady na návsi. Můžete to vidět hned za mnou, ukážu vám ho ve větších detailech. Každopádně areál je v současné chvíli zavřený, je to soukromý majetek, nedá se tam dostat, ale přes ty vrata se můžete podívat. Já jsem se právě vydal nad Hoštice, což je asi 4 nebo 5 minut chůze, je to opravdu kousíček. A vydal jsem se na Troškovu lavičku, kde je právě krásný výhled na celé údolí s vesničkou. Já vám ten výhled hned ukážu. Musím říct, že je to tady super, doporučuji určitě všem. Doufám, že mě dobře slyšíte, protože pěkně fouká. Tady je sice taky lavička, ale to ještě není ta Troškova lavička. Já vám jenom chci ukázat, že je to opravdu kousíček, je to v podstatě hned nad domy, takže až budete mít cestu, určitě se sem vydejte, stojí to za to a můžete sami vidět, že ten výhled je opravdu nádherný. Jsem teprve na začátku, takže chtěl jsem se podělit jenom o první dojmy a počasí mi vyšlo krásně, takže si myslím, že to bude úplně super. Právě tady, to už je ta zmiňovaná Troškova lavička a podívejte se, jaký výhled se nám naskytne, když se tady posadíme. To je opravdu nádhera. Jestli je opravdu tohle oblíbené místo režiséra Zdeňka Trošky, kde třeba odpočívá nebo čerpá inspiraci, já se mu vůbec nedivím, protože to je prostě paráda. Přímo pod náma jsou právě Hoštice, úplně jako na dlani. Všechno je to kousíček, pokud se vydáte do vesnice, podívat se na filmová místa, tak si to tady obejděte, protože to je opravdu otázka pár desítek minut. Já jsem teď v lesíku, jak můžete vidět za mnou, tak je tady cesta a nacházím se v podstatě asi 10-15 metrů od té Troškovy lavičky. Viděl jsem na YouTube, že někteří lidé říkali, že právě tohleto je ten Sosnovec, kde se natáčely třeba ty scény s převlíkáním a kde se převlíkala Blažina s Vencou, nebo kde se a třeba paní učitelka čekala a na tlustýho Josefa, až pro ní přijede. Není to tak, ukážu vám to hned, a kde se to nachází. A vypadá to podobně, tady sice taky taková cesta, ale nenechte se zmást, určitě to není ten Sosnovec, ten je od té Troškovy lavičky asi 1,5 km. Pěšky. Sice to tu vypadá podobně a vypadá to tu taky hezky, ale jak jsem říkal, není to to místo, kde se to natáčelo a je to přesně na druhé straně takového toho údolíčka. To znamená, když se podíváme, tak tam před náma je ta Trošková lavička a vlastně za ní vidíte na horizontu les, tak to je ten Sosnovec, tam se natáčely ty scény a tam se samozřejmě taky podíváme. Bohužel pan Troška tady dneska není na lavičce, tak já se přesunu zase dál a podíváme se na jiná místa. Ale ještě se podívejte za mnou, ten výhled je opravdu perfektní a stojí to za to. Budete-li mít trošku času a budete v Hošticích, tak se sem dojděte podívat, protože ten výhled je opravdu dechberoucí. Já se vracím dolů do Hoštic, ale ještě vám chci ukázat, jdu právě o té Troškově lavičky. A tady naproti nám, jak jsem říkal, je to ten kilometr a půl, tak to je ten Sosnovec, kde se natáčely ty scény, to vidíte samozřejmě také, jdu se tam podívat a tady by měly být ty scény, kde se natáčela například ta scéna, kdy tam Venca s Josefem natahovali to oplocení, ten drát a Josef tam vlastně svačil, přišla tam za ním potom za Vencou Blažena, tady by měl být ten Sosnovec a podíváme se potom vlastně tady z toho místa, se podíváme dolů na Hoštice, tam by měl být ten výhled asi úplně nejlepší a nejznámější, tedy nejznámější v tom smyslu, pokud milujete a znáte tedy film, tak určitě uvidíte známé záběry. Dneska je neděle 15. října a je opravdu krásný den a zatím jsem tady vlastně úplně sám. V podstatě jsem v Hošticích ani tady v okolí nepotkal žádné turisty. To si myslím, že může být dobrý tip. A možná bych na vás i tímto trošku apeloval, pokud se sem chystáte, zkuste přijet mimo sezónu,
a nebo mimo víkendy. Myslím si, že už tak zatížená, turisticky zatížená vesnice, jako jsou Hoštice, tak to bude pro ně lepší, protože přece jenom ta návštěvnost se rozloží a vy si užijete ty místa bez návalu turistů. Tohle místo jste určitě poznali. Je to známé místo staré školy, odkud vybíhá učitelka Hobičková s dětma. Vypadá to docela podobně, myslím, že se to úplně nezměnilo, ale samozřejmě některé věci jsou trošku jiné. Podíváme se trošku blíž. Ale zrovna tohle místo vypadá pořád skoro stejně. Řada z vás určitě Hoštice navštívila, ale položte si otázku, kdo z vás se vydal i mimo vesnici a vylezl právě třeba nad Hoštice, to znamená na ten vršek tady a k lesíku, tam, kde se právě natáčely ty scény s Vencou, Josefem a Blažena, kdy tam přiběhla a přinesla to svatební oznámení, tak je to určitě škoda, protože když už se sem vydáte, tak myslím si, že nejde jenom o ta filmová místa, ale je to opravdu moc hezký koutek, nebo moc hezký kus přírody, moc hezký kus České republiky. A podívejte se, v podstatě volný den, neděle dopoledne, nikde nikdo, jsem tady úplně sám a úplně maximálně si to užívám. Teď budu možná trošku zadýchaný, protože jsem se vydal, že si tu cestu zkrátím tady takhle do kopce. A napadá mě, že řada lidí tvrdí, viděl jsem některé ty názory, že Hoštice jsou zničené tím filmovým, tou popularitou, tou filmovou. Já si to úplně nemyslím, protože samozřejmě pokud se sem vydá, většina lidí v červenci, srpnu, o prázdninách nebo potom nějaké prodloužené víkendy, tak jo, tak věřím tomu, že tady bude hodně lidí. Možná pro ty místní to nebude úplně příjemný. Ale jak říkám, dneska je 15. října. Krásný den, neděle. Nikdo tady není. Vydejte se sem mimo sezonu a užijete si to úplně maximálně. Tak jsme na místě, přátelé. Tady by měl tlustej Pepa svačit, když vytvářeli ten ohradník. Já se to zkusím zabrat přibližně tak, jak to z toho záběru známe. Ukážu vám samozřejmě okolí. A tady to měli právě pánové motat, dělat. Tlustej Pepa měl na zádech to klubko s tím drátem a rozčiloval se, že se mu tohle to vůbec dělat nechce. Já vám tam ten záběr samozřejmě dám. Je to tady trošku jiný, než i já si pamatuju z toho filmu. Je třeba brát v potaz to, že je říjen, je podzim. Ten film byl natáčen srpen, myslím, že je začátek září, takže je to takový trošku letnější. Ale to místo určitě bezpečně poznáte. Myslím si, že stojí za návštěvu. A pokud budete mít třeba možnost si tu scénku i připomenout, myslím si, že na YouTube by mohly být ty filmy, tak si to pusťte. A je to super místo třeba na svačinu. Podívejte se na ten výhled, ten je úplně perfektní. Já jsem z toho centra té obce šel asi 15 minut a ta náves a to centrum je prostě tady hned. Je to všechno maličký, je to kousek u sebe, takže se sem podívejte taky. Když už jsem se vyškrábal takhle nahoru, tak je to opravdu kousíček tady do toho lesíka, ten je hned tady takhle za mnou. Vy můžete vidět pár set metrů a chci se podívat na místo, kde se převlékala Blažena, když se převlékala na svatbu. A mělo by to být taky docela dobře rozpoznatelný, tak jsem na to zvědavý, protože to jsou taky oblíbené scény, myslím si, že úplně ikonický, tak se na to pojďme podívat společně. Všechno je to opravdu kousek od sebe, ale budete-li se chtít vydat takhle na ty přírodní místa, do toho lesa,
nebo jsem na tu louku, pole a tak, tak si asi vemte nějakou lepší nebo vhodnější obuv do přírody, outdoorovou, ať se nezamažete a máte tu cestu, ten výšlap pohodlný. Já jsem docela vybavený, hlavně to tady znám, protože bydlím kousek odsud, nebo pocházím asi půl hodinky jízdy autem odsud a je to moje oblíbené místo, takže člověk ví, do čeho jde. Přestože jsem byl v Hošticích už několikrát, tak tady v tom lesíku jsem úplně poprvý, takže doufám, že to místo tady najdu. Jsem zvědavý. Asi by mě tady nikdo nepomohl, protože opět, jak už jsem několikrát zmiňoval, nikde nikdo. Jenom tak příjemně fouká vítr a úplně božský klid. Podívejte se tady za mnou. Už se ten lesík zvedá trošku do vršku. Připomíná mi přesně ty místa, jestli se pamatujete z filmu, jak tady běhal vlastně farář Otík a schovával se s tím kolem a sledoval tady vlastně Blaženu s Vencou, tak to si myslím, že by mohly být přesně taky tyhle ty místa, kde se to natáčelo. Úplně ideální terén na to běhat tady s jízdním kolem, ještě tím starým komunistickým. Ale jak vidíte ty stromy, přesně mi to evokuje ty scény, kdy se tady schovával a šmírovali tady. Všechno jsou to fakt moc pěkný místa. I pokud byste nebyli nějakými velkými fanoušky filmů a jenom by vás to zajímalo, jak to tady v reálu vypadá, doporučuji se podívat i právě kvůli té přírodě, protože myslím si, že je tady kam jít. Odpočítejte si a koukněte na to. Ten les, to je krása. Podle uložených souřadnic, co jsem si připravil jako nějaké podklady, abych tady neběhal a nehledal ta místa po paměti, tak jsem to přešel. Měl by tady být dvě cesty. Já vidím teda jenom jednu, ale doufám, že to najdu. Mám takový pocit, že už jsem na tom místě. Jenom samozřejmě člověk to má z toho filmu uložený trošku jinak. A musíme brát v potaz to, že přece jenom Slunce, seno, jahody se natáčelo před 40 lety. Máme rok 2023 a je to 40 let od prvního filmu a to se i ta příroda může trošku změnit. Podle mých podkladů bych měl být na místě, to znamená místo, kde se připravovala Blažená, Venca a s paní učitelkou na svatbu tady. Nevím, jestli přímo tohle to je ten strom, nebo to bylo tady. Samozřejmě ty stromy za 40 let můžou být trošku jiné, ale tady by měly mít takhle auto, převlíkání by mělo být takhle tady někde. Doufám, že jsem to trefil. Samozřejmě těžko se to po 40 letech hledá a ty stromy už tady být nemusí, ale podle mě to takhle, jak vidíte, vypadá velice podobně. Ten ohyb té cesty, to by mělo být ono. Myslím si, že to místo bude správně. Tady za mnou, přesně tady, můžete vidět místo, kde se převlékali, připravovali na tu svatbu v tom lesíku. To místo je docela dobře rozpoznatelné. A já jsem si ještě dělal podklady tedy dál, když jsem se připravoval. A tak, hned, když se takhle otočíte, v podstatě kousíček je to, tak tady by měla být cesta, kde seděla paní učitelka a čekala na tlustýho Pepu s těmi kufry a potkal jí tady farář. Jenomže, jak můžete vidět, to místo je dost zarostlý. Já se tam zkusím ještě vydat. Zkusím se podívat, jestli tam ještě nějaké náznaky cesty budou, ale mám takový pocit, že už to nebude úplně ono. Tak to pojďme zkusit. Je tady spousty ostruženího, ale když se člověk tou džunglí trošku takhle, nechci říct proseká, ale vydá se tou vysokou trávou, tady jsou nějaké přesličky. Pořád jsou tady vidět náznaky cesty. Je vidět, že už nikdo nepoužívá. To by mělo být to místo tady, kde paní učitelka čekala z kufry na tlustýho Pepu. Ta cesta je samozřejmě trošku vidět, ty náznaky tam, to se úplně nezměnilo, ale je zarostlá, je vidět, že je nepoužívaná. Takže někde tady by měla sedět paní učitelka a Pepa přijel potom a tím jeepem. Můžete vidět i ty stromy, ve kterých se potom farář schovával. A tady hned za mnou, tady, takhle v těch místech, se natáčely se tam ty přípravy na svatbu, a kde se Blažena s Vencou připravovali. Takže to je hned vedle sebe.
je to fajn pro ten pocit určitě, že se to tady všechno dělo, tak je dobrý to vidět, já jsem rád, že jsem se sem vydal. Musíte zvážit tu otázku sami, jestli se vám to vyplatí. Počítejte tak 15 minut sem, 15 minut zpátky a na návěs do té obce, kde budete pravděpodobně parkovat, ale zase za ten pocit, že jste to místo viděli, že se to tady odehrávalo před 40 lety, tak si myslím, že to možná stojí a pokud máte rádi ty filmové místa, tak jako já, tak se sem podíváte. No a pokud se vám nechce do takovýchhle neprostupných houštin, jako jsem dneska já, a chcete si to pustit, podívat se na to v klidu doma, no tak je tady kanál Filmový turista, kde se na to můžete podívat a já tyhle ty místa prozkoumám za vás. Opouštím lesík, pořád za mnou ještě můžete vidět a místa, o kterých jsem mluvil, tady ještě za mnou vidět místa nebo to místo, kde čekala paní učitelka. Je to poznat podle těch stromů, takhle ještě když na to koukám z boku, tak jako poznáte. Poznáte to, je to pořád tak jako patrný, ale samozřejmě ta příroda se změnila, je vidět, že tu cestu nikdo nepoužívá nebo ji používá možná úplně minimálně. A samozřejmě je také vidět to, že těch turistů na tahle ta místa, přestože jsou kousíček od vesnice, chodí absolutní minimum, což je škoda. Takže jste to aspoň viděli se mnou. Podívejte se na to, i kdybyste sem šli jenom za tím výhledem, tak si určitě stojí za to ten malý kopeček takhle vyšlápnout a uvidíte Hoštice opravdu komplet. Já vám ukážu ještě nějaká místa, která jsou odsud vidět. Vezmeme to tady zleva. Tady v těch místech, myslím si, že je to takhle tady, jak mám prst, tak tam je trošková lavička. Tu jsme v tomto videu taky navštívili. Potom tady v těch místech, takhle z ty velké budovy, tak to je vlastně JZD. Tady dole, hned z té vyhlídky, vlastně ten oranžový dům, doufám, že na něj ukazuju dobře, mám maličký displej, tak to by měl být dům a pana režiséra Trošky, to znamená tenhle ten, on je po rekonstrukci a je to zároveň dům Rádlový, kde bydlel předseda s paní Rádlovou. No a samozřejmě tady takhle je to hlavní centrum, a kde jsou ta filmová místa. Potom, když byste se vydali, můžete pěšky, ale to asi kilometr a půl, tak tímto směrem takhle vede silnice a dostanete se na železniční zastávku a ta železniční zastávka je tady někde takhle za tím lesem. Je to asi kilometr a půl, záleží na vás, jestli byste tam chtěli jít pěšky nebo autem, ale pokud přejedete vlakem, tak potom byste šli touhletou cestou, tady tímhletím směrem byste přišli do Hoštic. Myslím si, že to může být fajn procházka. Ještě stojí za to určitě si říct, kde je ten mlýn a řeka. Tady to vidět není, je to někde v oblasti tady za tím lesem. A to znamená kilometr a půl k zastávce železniční a potom je to asi ještě kilometr odhadem 800 metrů. Tak tam je potom ten mlýn, kde se natáčelo hlavně Slunce, seno, erotika, Yes, nebo Splav, nudistická pláž a další věci a to samozřejmě uvidíme taky. To vám ukážu taky, protože spoustu lidí se podívá sice do Hoštic, ale tyhle ty další místa z těch filmů už nenavštíví. Já se vracím dolů z kopce, vracím se dolů do civilizace a chtěl jsem vám ještě říct, podívejte se i na druhou část. Já jsem připravil dvě videa, a která se věnují filmovým místům a z trilogie Slunce, seno. A chci říct to, že mnoho z vás možná Hoštice navštívilo, a nebo třeba vidělo nějaká videa nebo dokumenty, ale je nutný podotknout to, že spoustu těch míst vlastně není jenom tady v Hošticích. Je to okolí a možná, jak už jsem se třeba zmínil ve videu, tak samozřejmě ta železniční zastávka není přímo v obci, ta je kilometr a půl, ale jsou to i další místa, která stojí za návštěvu a ty vám ukážu. A pokud se díváte na to video v premiéře, tak vyjde hned za týden, to znamená v neděli 19 hodin. A pokud ne, tak si pusťte druhou část. V té druhé části se podíváme třeba na místo, kde byla fara, kde bydlela Cecilka s farářem, protože to nebylo vůbec v Hošticích, to spousta lidí neví. Podíváme se taky do italského Kravína,
ten totiž nebyl v Itálii, ale byl kousek tady od Hoštic. A samozřejmě se musíme podívat do Mlýna a podíváme se, kde byla nudistická pláž. A taky se podíváme právě na to, kde se natáčely místa, které třeba se tváří, že jsou v Hošticích, ale v reálu v Hošticích nejsou. Takže nezapomeňte na to druhý video. Já jsem to schválně rozdělal na dvě části, protože bylo by to dlouhý, těch filmových míst je dost a myslím si, že trilogie Slunce Seno si určitě dvě videa zaslouží a myslím si, že by vás to mohlo bavit. Tak se na to podívejte. Za mnou můžete vidět další filmové místo, je to tento dům. Je to dům, kde bydlel předseda Rádl. Zároveň je to dům, kde bydlí pan Troška. Přestože je doma, viděl jsem ho, tak neměl jsem úplně chuť ho nějakým způsobem obtěžovat. Je neděle, tak dopřejme každému trošku klidu a relaxace. Myslím si, že za letní sezonu toho měl dost. A to místo je taky trošku jiný, než si možná z filmu pamatujeme, protože dům prošel rekonstrukcí a samozřejmě vypadá moc pěkně dům. I zahrada, krásné místo na bydlení a když se podíváme, když to srovnáme se záběrem z filmu, je to trošku jiný. Dům sice prošel rekonstrukcí, ale ten chodníček je takřka identický a myslím si, že ta scéna, odkud vybíhá potom z toho domu předseda a za ním běží jeho manželka, tak je taky ikonická a je snadno rozpoznatelná. A ještě bych řekl, že vlastně tudy jsem přicházel od toho lesíka. Ten lesík je takhle nahoře, takže dá se jít vlastně tudy. Jdete kolem toho domu a pořád tady bydlí pan Troška, bydleli tady jeho rodiče, ale myslím si, že stojí za to dopřát mu trošku klidu. Tady vidíte tu cestu, kudy jsem šel. Tady je dům Rádlu nebo předsedy Rádla. A abyste měli představu, tak hned tady začíná hřbitovní zeď. Tady je kostelík a tady je hned hřbitov. Je to všechno kousek od sebe, takže to všechno můžete prohlídnout, stihnout. A myslím si, že ten hřbitov je zrovna s tím místem, který bude nejvěrnější a bude nejvíc podobný těm míst, která známe z filmu. Tohle místo určitě taky poznáváte, protože to je přesně místo, kde velebnosti běží a křičí na Matouškovou, že už jí dvakrát se střelili. Pro srovnání s filmovým záběrem, abyste měli představu, jak to vypadá dneska. Za mnou můžete pořád vidět dům tady, kde startovala Matoušková na Koštěti a zároveň tady za mnou určitě poznáte, já vám ten záběr ukážu potom ještě líp, ale poznáte bývalý obchod a zrovna nad uličkou, kde je taky ten můj oblíbený teda a zároveň kultovní záběr, kdy se babky zbíhají a tady tou uličkou běží ten meloun na jednu z těch ženských vlastně ten meloun trefí do nohy. Dáme si tam ten záběr taky pro srovnání. Bych navštívil všechna místa, která jsou v Hoštěcích, tak jsem se šel podívat i do místního JZD. Jak můžete vidět, je to takové zvláštní. Mám z toho docela divný pocit. Něco mezi takovým 90-kovým Luna Parkem. A zároveň jsou tady zemědělské stroje, takže asi se to JZD dál využívá, což je fajn, ale nepůsobí to na mě nějak moc dobře. To je takový depresivní, kde nikdo. Vstup stojí sice 35 korun, ale jestli chcete, když tady budete, tak můžete podpořit asi místní tím, že to místo navštívíte a završíte si tak tím všechno ta místa v rámci Hoštic. A to JZD samozřejmě je kultovní místo, ale vypadá to tu už úplně jinak. Tady vám ukážu ten areál, jak vypadá. Tohle je nějaká novější část. Podle mě ten původní kravín je asi tohleto. Je tam možnost se nějak podívat, tak to se ještě podíváme. Tady je nějaký Chunder Hilton, tam by měly být předměty asi související se Slunce Seno trilogií. Podle mě byl tohle ten původní kravín. Ty postavy za plotem sice nejsou špatný nápad, ale podívejte se na to, je vidět, že už mají něco za sebou a
ten potisk je docela takový vybledlý. Tady jenom, abyste měli představu, co je tady vystaveno. Nebudu ukazovat úplně všechno, co se nesluší, když se tady platí vstup. Ale abyste měli představu, co tady všechno je. Postel není prý originální, to je kopie a motorka by snad měla být originálem. Jestli bych doporučil návštěvu místního JZD, tak to úplně nevím. Asi ne. Já jsem se tomu vždycky vyhýbal, když jsem tady byl už několikrát a myslím si, že byl pádný důvod. Každopádně, co za návštěvu stojí, tak bude další filmové místo. To je tady kousek za mnou. Jak vidíte, za mnou je právě to zmíněný JZD, kde jsem byl, tam se mi teda moc nelíbilo, ale my se půjdeme podívat na další místo a to znamená na místo srážky faráře Otíka s inženýrkou Tříbarevnou. Tady můžete vidět, to je ten areál toho JZD, to úplně nedoporučuji, ale pokud přece jenom budete chtít místní nějakým způsobem podpořit, jak se tam podívejte, ale touto silnicí kousíček, opravdu jsou to 3-4 minuty chůze, tak tady se blížíme na místo, to vám chci ukázat, kde se právě stala ta inkriminovaná srážka inženýrky Tejfarové s farářem Otíkem. Docela by mě zajímal váš názor, jestli jste byli se podívat v JZD a jak se vám tam líbilo. Já jsem mám docela takový smíšený pocit, trošku jsem nad tím teďko přemýšlel, že tam vlastně v podstatě nic vidět nebylo, krom postele, což by měla být teda kopie, a té motorky, kterou měl Vence, údajně originál. Zároveň tam byl nábytek snad z originální ložnice herečky, nebo spíš jako ne herečky, ale z těch filmů herečky Marie Švecové, ta hrála právě tu Kelišku. Tak to je taková zajímavost, ale jestli to za to stálo, nejsem si úplně jistý. Můžete ale u toho areálu zaparkovat, je tam parkoviště bezplatný. A tohle je to místo, další filmové místo, o kterém jsem mluvil, k kterému jsem šel. Podívejte se, je to v podstatě kousíček na dohled od toho areálu JZD. Tady z tohoto směru přijíždí farář na kole a tady po té silnice přijíždí inženýrka, dochází k té srážce, kdy farář vlastně spadl do příkopu a do té škarpy, což je tady, ale mrkněte na to, ta škarpa už není vůbec hluboká a myslím si, že ten pád by pro něj byl možná v současnosti trošku příjemnější a je tam docela vysoká tráva, takže by to asi žádný velký problém nebyl. Já vylezu kousek po té cestě a chci vám ukázat pohled, jaký měl farář, když jel na tom kole. A je pravda, že vlastně ta cesta, ta silnice není nějak jako frekventovaná, ale pokud by jel na kole a byl zahloubán do svých duchovních myšlenek nebo kterýchkoliv jiných, tak by to auto klidně mohlo přehlídnout. Teď si dáváme takovou malou simulaci tady jízdy na kole, když jel farář Otík a tady na té silnici ho vlastně srazila inženýrka. Tady zleva a farář jel, tady to do něj napasovala a šup do škarpy dolů. Přátelé, blížíme se k samému závěru videa. Já bych vás chtěl upozornit na to, že je to první část, která se věnuje trilogii Slunce Seno. Nezapomeňte si pustit druhou část, kde uvidíte místa, která jsou mimo Hoštice, přestože se často tváří, že v Hošticích jsou. A doufám, že zachováte tedy svou přízeň. Mrkněte na druhou část nebo další videa. Budu rád za komentář, like a dejte samozřejmě odběr, protože nová videa vychází každou neděli 19.00 a jenom tak vám neuniknou. Já bych sem chtěl v každém videu zhodnotit ta filmová místa, jestli stojí za návštěvu či nikoli. První video byly tedy Hoštice u Volině a místa hlavně v této vesničce a v blízkém okolí. Moje hodnocení bude vždycky jedna hvězdička minimum nebo 5 hvězdiček maximum. Jaké hodnocení bych dal v tomto případě? Dávám 4 z 5, protože myslím si, že to za to stojí. Pokud máte rádi Slunce Seno trilogii, tak rozhodně ta místa navštivte. Jak jsem už několikrát zmiňoval, podívejte se tam ale mimo turistickou sezonu. Místní budou určitě radši, že tam nebudou takový zástupy lidí, ta vesnička je opravdu malá. A pokud filmy milujete, tak ta místa poznáte. Proč jsem ale nedal třeba 5 hvězdiček? A samozřejmě některá ta místa se změnily a jsou jiná.
je tam trošku komerce a myslím si, že by to mohlo být trošku lépe pojato, především to JZD, to mě zklamalo. Každopádně 4 z 5, to je moje hodnocení, myslím si, že to není vůbec špatný. Díky moc, že jste se dívali. Budu se těšit na vaši zpětnou vazbu. Najdete filmového turistu samozřejmě i na Instagramu, TikToku, YouTube, to doufám, že právě sledujete, a taky na Facebooku. Tak jo, tak se mějte pěkně, těším se na viděnou z dalšího filmového místa. Tentokrát to byly Hoštice u Volyně a my se uvidíme zase brzy. Tak jo, zatím čau.